Lípa, lípa, 20 PM. Prosím tě, jsme OMV od Petka, vzadu za pumpou, zastavili jsme řidiče, který mu nesvítil pravý blinker a řidič odmítl dechovou zkoušku, budeme potřeba na místo státní policii. Tak prosím tě, na místo by ti měla přijet policie České republiky místní oddělení Soukalova, jo, možná. Ano, rozumíme, děkujeme. Dobrý večer. Požádám vás, občanský řidičský průkaz. Proč sedíte místo řidiče, pane? Vy jste řidič, pane? Proč jste si pán přesed? Dobrá, tak to je jedno. Každopádně celou situaci nahráváme, jo? Tak. Pane řidiči, rovnou se vás zeptám. Podrobíte se orientační dechové zkoušce za účelem alkoholu, zjištění? Vy jste byl řidič, mám to celý nahraný. Takže odmítáte dechovou zkoušku. Odmítáte. Dobrá, takže budem potřeba na místo zavolat státní policie, budete to řešit dál s nima, jo? Dobrá. Nedomluvíme nic, jak jsem vám říkal, jo, je nahraný všechno, že jste řidič, jo. Na místo tak chvilku dorazí státní policie, takže je na vás, co jim řeknete, ale videozáznam hovoří jasně. Orientační dechovou zkoušku. Rozmyslel jste si to, nebo ji odmítnete? Dobrý. Budete dýchat? Jo, jo. Takže si dýchnete? Jo. Na to začátku všechno odmítl, protože neřídí, ale... Takže prosím tě, 6.20.10 na celou záležitost převzal policista, jinak řidič nakonec se umudřil, dechovou zkoušku provedl teda až po příjezdu policie a byla jedna